problém, Aviček. Bacha, vyhodnout! Tak to bylo o fous. Málem mi šlápl na malíče. Kde to zase jsme? Je tu skoro tma. Okolo chodějí velbloudi. Podívej, tamhle vychází hvězda a krásně září. A tam jsou nějaký zvířátka. Aha, lidé, miminko. Co nám tu plašíte, ovce? Raději uhněte z cesty, tam jdou nějaký cizinci. Kam spěcháte, pánové? Brzy bude noc. Vždyť jsou to tři králové. Snad jsem neřek tak moc. Pospícháme za hvězdou, dáře září nám, posvítí na cestu tmou, pastýřové, pojďte rychle tam. Kašpar, Melchior, Baltazar, zlato, kadidlo a mirhu nesou, pro Ježíška vzácný dar, nocí jdou za hvězdou betlémskou. Narodil. Kašpar, Melchior a Baltazar, zlato, kadidlo a mirhu nesou.